Je, koho pak to tu máme? Ahoj ptáčku, ty jsi tu sám? Tak pojď, vezmu si tě domů. Tak, a jsme doma. A šup k ostatním. A jde se kouknout, koho ještě najdu. A heleme se, tamhle ten ptáček taky vypadá docela opuštěně. Ptáčku, kde jsi? Nejsi už unavený? Pojď si ke mně odpočinout. Na, tady máš něco k snědku. Tak šup do klece. Taky si tě nechám. To už mám ale hezkou sbírku. Co vy vádíte? Aha, to je rodinka, to asi nejsou opuštěný zvířátka. To jsem tomu ale dala. Tak pojďte ven, chudáčci moji. Papa. To je tak prima vidět ty zvířátka žít volně v přírodě.